Přicházející měsíc únor sebou konečně přináší prázdniny. A tak, milí školáci, určitě se vypravíte k babičkám, dědečkům nebo také s rodiči do hor. Pro vás, kteří zůstanete ve městě, Dům dětí a mládeže v Příboře připravil příměstský tábor a tak máte možnost této nabídky využít. Doufejme, že do prázdnin sníh nezmizí a že si je děti do sytosti užijí. V souvislosti se zimními radovánkami bych vás ráda upozornila na možnost bruslení v našem městě. V lednu nechalo město příborskými hasiči nastříkat plochu na nábřeží Rudoarmějců u Lubiny. Vzniklo tak dost prostorné kluziště. Bude-li mrznout, neváhejte a jděte si zabruslit. A nyní už k našemu dnešnímu vysílání. Poslechnete si odpověď starosty města na jednu z otázek, seznámíme vás se vzácnou ženou, iniciátorkou dětského hnutí na vlastních nohou, Bellou Gran Jensen. Podíváte se s námi na dva plesy. První zorganizoval sportovní klub Vzpírání a druhý místní organizace KDU ČSL. Nahlédnete do nově otevřené provozovny, v níž se sešli zasloužili mistři sportu pan Mark a pan Veřmířovský. Uslyšíte několik slov z besedy s účastníky soutěže Paříž-Dakar a návštěvou základní školy na ulici Čínské si společně připomeneme, že za pár měsíců se z předškoláků stanou noví prvňáčci. Zavedeme vás na lednové zasedání členů městského zastupitelstva. Poskytneme vám podrobné informace o nově přijatých vyhláškách, které budou zajímat zejména ty, kteří chtějí modernizovat svá bydlení. A nakonec se ještě jednou dostaneme mezi žáky, tentokrát do zvláštní školy v Příboře. Zahajujeme rozhovorem se starostou města Příbora. Pěknou podívanou. Na žádost městské rady jste pozval na její zasedání zástupce Tatry Příbor. Kdo konkrétně přijal vaše pozvání? No, nebylo to poprvé, když se zasedání městské rady zúčastnili zástupci Tatra. Tentokrát se na jednání městské rady zúčastnil ekonomický ředitel akciové společnosti Tatra inženýr Ludva, člen představenstva akciové společnosti inženýr Petráš, dále byl přítomen místopředseda odborového svazu Kovo Tatra pan Bartoň a za společnost Škoda Tatra zástupce ředitele pan Slany. O čem všem vás informovali? Tak nás především zajímal další osud příborského závodu. Já jsem v tom minulém roce absolvoval sám několik jednání, ať už to bylo v Kopřivnici, v Příboře nebo v Plzni, kde jsem určité informace o budoucnosti příborského závodu vyslechl, ale teď jsme si v tom začátku letošního roku chtěli tyto informace ověřit, takže pan ekonomický ředitel nám přiblížil situaci loňského roku i těch roků předcházejících, sdělil nám, že příborský závod skončil v loňském roce s celkovou ztrátovostí, která se pohybovala ve výši asi 90 milionů korun. No a že to rozhodnutí přemístit výrobu osobního vozu do kopřivnického závodu se naplnilo vlastně v závěru loňského roku, kdy došlo k tomu konkrétnímu přemístění. To znamená, že osobní automobil nebo výroba osobního automobilu, pokud budou zájemci o koupi, zůstane zachována, bude prováděna nebo bude realizována v omezeném množství v kopřivnických objektech. V příborském objektu by mělo zůstat v letošním roce asi 39 lidí, kteří by měli pečovat o údržbu objektu, o jeho zabezpečení. A co bude se samotným objektem? Ta otázka nás samozřejmě rovněž zajímala. V současné době v objektu působí společnost Škoda Tatra. Je to společnost s ručením omezeným, která se zabývá výrobou malého dodávkového automobilu Beta. Tato společnost hodlá výrobu rozšiřovat, hodlá rozšiřovat i výrobní prostory, ale samozřejmě, že to nebude stačit k tomu, aby obsadila celý příborský závod. Kopřivnické vedení proto zvažuje možnost buď to závod pronajmout, a nebo ho odprodat. Jestli dojde k pronájmu nebo k odprodeji, to konkrétně nám sděleno nebylo. Bylo nám sděleno, že se v současné době jedná z několika zájemci, kteří připadají v úvahu, a že realizace by měla být uskutečněna v letošním roce. Vedení Kopřivnické
Tatry k tomu přistupuje samozřejmě taky z toho pohledu, že uzavřený závod je taky závod, který prodělává a že do něho nějakou korunu dávat musí. Proto tady toto řešení chtějí udělat co nejdříve, aby se nějaká výroba, já nemůžu říct jaká, protože já to nevím, aby se nějaká výroba v Příborském závodě v letošním roce znovu obnovila. Může město nějakým způsobem do tohoto problému zasahovat? Pokud se týká vlastní výroby, tak tam asi těžko. My samozřejmě jsme rádi, když nějaké informace dostaneme. Jak jsem řekl, já se sám zúčastňuji některých těchto jednání. My spíše jednáme ve věci, co dál s těmi lidmi, kteří prostě z toho Příborského závodu musí odejít. A tam se právě pokoušíme společně s Tatrováky, společně s tím odborovým svazem, společně s úřadem práce hledat nějaká řešení. Děkuji vám. V pondělí 19. ledna 1998 navštívila Příbor vzácná žena. Běla Gran Jensen, hlavní duše a neúnavná organizátorka dětského hnutí na vlastních nohou. Hnutí, které má v logu nám všem dobře známou stonožku, a jehož hlavním cílem je pomáhat dětem. Hnutí získává finanční prostředky prodejem obrázků a vánočních blahopřání malovaných dětmi na celém světě. Jednou ze škol, která se do hnutí zapojila rok po jeho vzniku, to znamená v roce 1991, patří základní škola na průčí Kaloma v Příboře. I díky žákům zmíněné školy může paní Běla Gran Jensen nakupovat drahé lékařské přístroje do nemocnic, které nutně potřebují k léčbě nemocných dětí. Jedním z posledních darů, 3 oximetry, přístroje na měření pulsu, získala v lednu 1998 nemocnice v Havířově. Zcela novou aktivitou hnutí byla v loňském roce pomoc školám postiženým povodněmi. Školy zapojené do hnutí zorganizovaly stonožkový týden, z jehož zisku 370 tisíc korun získala základní škola nad poručí Kaloma. Paní Běla Gran Jensen přijela do Příbora s pracovnicí norského velvyslanectví v České republice s paní Kristin Iglum. Obě dámy se prošly školou, pak navštívili žáky 6. tříd a popovídali si s nimi. Několik otázek jsme oběma ženám položili i my. Už volně jste navštívila Příbor, kdy to bylo a jaký byl účel této návštěvy? Účel návštěvy byl v tom, že jsem slyšela o té strašné katastrofě, co se tady stala v této škole, a já jsem samozřejmě chtěla navštívit osobně ty školy, pro které jsme se rozhodli, že jim pomůžeme. A navíc teda musím říct, že škola v Příboře je jedna z nejlepších škol. Že děti... Jak to myslíte, z nejlepších škol? Víte, všechny děti malují svým způsobem krásně, ale některé prostě do toho asi vloží víc ducha, víc lásky, víc péče, namalujou toho víc, a musím říct, že Příborská škola je špičková škola. A když jsem sem přijela, viděla jsem, co se tady stalo, tak to nebylo tak těžké vyzvat děti v celé České republice, aby pomohly právě této škole. Jak se vám vaše pomoc dařila? Já musím říct, že teda jsem v životě nečekala, že ten stonožkový týden bude tak úspěšný, že se vybere přes 1,5 milionu. Já jsem na ty české stonožkové děti strašně hrdá a měl to takový úspěch, že letos dokonce budeme ten týden opakovat. A ještě se vás zeptám, proč jste přijela teď? Protože mám s sebou paní Kristin Iglum, která je první tajemnicí na norském velvyslanectví. A protože jsem na cestě do Havířova Šumbargu, kde budeme předávat přístroje do nemocnice, a chtěla jsem právě paní Iglum ukázat jednu z nejlepších škol a nejšikovnější děti, a aby taky viděla, že opravdu ta pohroma tady byla strašná. Byla byste tak laskavá, zeptala se vaší kolegyně, jak se jí v Příboře líbí? Aha, jeg skulle spørre deg hvordan du liker deg her på i Příbor. Dette er jo en veldig vakker del av landet, men det er jo forferdelig at landet måtte oppleve en sånn katastrofe som dere opplevde i sist sommer. Mm. Paní tajemnice říká, že je to neuvěřitelně krásná část této země a že je to strašně tragické, že jste museli prožít takovou tragédii jako loni v létě tady. Paní tajemnice hovoří o krásné zemi, jak si je líbí vůbec České republice? Dneska zprávě budem du ideálta trives i Čekie. Jeg trives veldig godt, og jeg tror en av grunnene er at jeg føler at nordmenn og tjekkere har veldig mye til felles. Det er veldig lett å komme i kontakt med tjekkere, og det er klart, hvis jeg hadde kunnet snakke tjekkisk, hadde det vært enda enklere, men likevel, jeg føler at vi har mye til felles, for det er lett å finne tonen. Paní říká, že se jí tady v Čechách nesmírně líbí a že to tady je opravdu krásné a že je to zajímavé, protože vlastně Češi a Norové mají obrovsky mnoho společného.
a že samozřejmě by to pro ní bylo ještě jednodušší, kdyby mluvila česky, ale přesto, že člověk lehce přijde s lidmi do kontaktu a že cítí, jako co, že toho máme hodně společné, takže to je strašně moc líbí. Jak dlouho žije v naší republice nebo bydlí? Hvor lenge har du bodd i Tjekkia? Jeg har bodd nå i litt over et år, og jeg skal bo i ett og et halvt år til, så til sammen nærmere tre år, og jeg er sikker på at jeg kommer til å være veldig lei meg når jeg må flytte tilbake til Norge. Říká, že už je tady přes rok a že tady bude ještě víc než rok a půl, takže to bude skoro tři roky, a že už dneska ví, že ten den, kdy se bude muset vrátit do Norska, že je strašně smutno. Já vám oběma mnohokrát děkuji za rozhovor a příjemnou cestu. Naschledanou. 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 Leden a únor si téměř nikdo z nás nedokáže představit bez hudby, tance, krásných šatů a galantních mužů. To vše bylo k vidění v pátek 23. ledna 1998 v Katolickém domě v Příboře, kde se konal ples sportovního klubu Vzpírání Lonka Příbor. Vstupenka v hodnotě 250 korun zahrnovala nejen vstupné, ale také večeři pro jednu osobu, láhev vína, mísu ovoce, slané pečivo a oříšky na stůl. Navíc byla vstupenka slosovatelná a ceny stály za to. Zábavný večer uváděl Pavel Handl, který v úvodu všechny přivítal, vyhlásil nejlepší sportovce SKV Lonky Příbor, pogratuloval jim a pak už všem popřál příjemnou zábavu. K tanci hrála skupina Akord ze Studénky, její hudební produkce dokázala zvednout ze židlí všechny návštěvníky plesu. Ve chvíli, kdy hrála hudba, nezůstal jediný stůl plný. Ten, komu po tanci vyhládlo, měl možnost vybrat si ze 6 jídel nabízených panem Korčákem. Z menu nás nejvíce zaujal španělský ptáček, nepříliš často se objevující na jídelních lístcích a navíc chutnal skvěle. Po půlnoci se začali rozdávat těm, kteří měli šťastnou ruku při tahání losů ceny. Někdo si domů odvážel horské kolo, jiný dort, nářadí, zájezd pro jednu osobu do Řecka, salámy, cestovní ledničku a další. Nám padla do oka, bohužel jen do oka, 2litrová láhev pravé klokočovské slivovice. Napětí v sále zavládlo, když se losovaly hlavní ceny. Lyže, zájezd pro dvě osoby do Řecka a videokamera. Všichni vylosovaní si s překvapeným výrazem ve tváři své ceny převzali a pak už nic nebránilo tomu, aby ples pokračoval dál. V sobotu 24. ledna 1998 se konal v Katolickém domě ples, na který občany města Příbora a jejich přátelé zvala místní organizace KDU-ČSL. Stejně jako předcházející roky i letos na plese vyhrávala skupina Y z Příbora, která je vždy zárukou dobré zábavy. Hrála nejen moderní kousky, ale také klasiku a lidové skladby. U některých slečen a mladíků bylo patrné, že nedávno absolvovali kurz společenského tance a zřejmě velice úspěšně, protože jim taneční kroky nedělaly pražádné potíže. U ostatních byla zase patrná určitá zkušenost. Ze všech však sršela jednoznačná touha pobavit se. K jídlu se prodávaly chuťové vynikající chlebíčky za lidové ceny. Totéž platilo o zákuscích, zapékaných klobásách a o dalším občerstvení. Nescházela ani tombola s řadou zejména chutných a pak také praktických cen. O příjemné zpestření slavnostního večera se postarali mažoretky základní umělecké školy v Příboře. Všechny jejich vstupy přísným pohledem kontrolovala jejich vedoucí paní učitelka Světlana Ivasivová. Děvčata se představila v bílých kostýmech připomínajících vánek a také jejich kroky tomuto přirovnání odpovídaly. V dalším vstupu děvčata vtancovala na parket jako ohnivé temperamentní španělky. Za svá, podle našeho názoru, bezchybná vystoupení byla odměněna zaslouženým potleskem diváků. Kohokoliv jsme se na lidoveckém plese zeptali, vyjadřoval spokojenost s jeho průběhem a věříme, že ať jsme se ptali bez mikrofonu a kamery, odpovídali všichni upřímně. Z kroniky Autoveterán klubu jsme se dočetli, že kroužek veteránů, milovníků starých vozů, zejména značky Tatra, vznikl 1. listopadu 1987. V loňském roce oslavil své 10. výročí a od letošního roku má klub své nové působiště, jejím dům na Volkrově ulici v Příboře. 26. ledna 1998 se v něm sešli majitelé nemovitosti, pánové Jan Bittner a Pavel Chromečka, společně s konstruktérem a vývojovým pracovníkem vozu Tatra Lubomírem Rekem a se zasloužilými mistry sportu Alojzem Markem a Adolfem Veřmiřovským. Adolf Veřmiřovský, zkušený závodník a reprezentant vozu Tatra, usedl do křesla pro hosty. Jeho stručný životopis uvedl pan Bittner a pak už se rozpovídal sám pan Veřmiřovský. Hovořil o svých závodních zkušenostech, o své práci, o svých třech synech a o tom, co vyplňuje teď jeho volný čas. Pane Veřmiřovský, jste ze závodnické rodiny. Jakým způsobem vás otec přinutil věnovat se automobilům? Musím říct, že měl jsem to třeba oproti druhým jezdcům ve fabrice, měl jsem to usnadnější, že otec zavodil za první republiky, to znamená
No, začíná od začátku. A já jsem se k tomu dostal víceméně už tak jako snadněji než ti druzy. K autům jsem se dostal ve fabrice v roce 1940, kdy jsem nastoupil. A pak jsem ve 44. roku jsem utekl na Slovensko, kde jsem se dostal k francouzské brigádě, nejprve k Rusům, a tím je přidělili potom jako řidiče s Tatrou k Francouzům. A ti pro mě vymysleli tam jméno, páč veřmířovsky, to si lámali jazyky, tak mi říkali šofér Tatra. V tento den, kdy se v auto veterán klubu sešli přátelé veteránisté, jsme byli také svědky slavnostního otevření nové provozovny. Autodílna, v níž si kdokoliv z vás může nechat opravit svůj vůz, může si nechat provést generální opravu motoru, nechat připravit auto na státní technickou kontrolu, nechat namontovat mlhovky, seřídit světla, provést geometrii kol a další, přímo sousedí s klubou nový veterán klubu. V něm bude poskytováno zákazníkům a především členům klubu malé občerstvení. A na závěr ještě výzva pro ty, kteří máte doma díly navíc, popřípadě některé díly na auto potřebujete, poptejte se ve zmíněné autoopravně, majitele zde zavedli komisní prodej autodílů. Členům Autoveterán klubu přejeme hodně zdraví, síly a trpělivosti v jejich další práci. V úterý 27. ledna 1998 se konala v Kopřivnici více než hodinová beseda všech členů Tatra Maraton týmu se zájemci z řad občanů a také se zástupci médií. V úvodu setkání členy všech tří posádek tatrovackých kamionů jedoucích jubilejní 20. ročník soutěže Paříž-Dakar představil a současně přivítal tiskový mluvčí Tatry pan Ivo Čelechovský. A pak už otázka stíhala otázku a následovala odpověď za odpovědí. Karel Loprajs, řidič vítězné Tatry, si pochvaloval nově sestavený soutěžní vůz T815. Pochvala se nevyhnula ani duchovnímu otci této čtyřkolky s dýzlovým vodou chlazeným motorem a s novou převodovkou, inženýru Slavomíru Krpcovi. Nová Tatra měla před soutěží na tachometru pouhých 7500 zkušebních kilometrů. Trasa závodu měřila necelých 6400 kilometrů. Jelo se v těch nejnáročnějších podmínkách, kamení, písek, voda ve dne v noci. Přesto Tatra nesklamala a tuto zatěžkávací zkoušku vydržela. Spolehlivost vozu, kapka štěstí a samozřejmě zkušenost posádky Loprajs, Stachura, Čermák vedla k tomu, že tito pánové dorazili do cíle jako absolutní vítězové rally. Dojeli si tak pro historicky už čtvrté vítězství v této soutěži. Na setkání s dakaristy nescházelo ani poutavé vyprávění Bedřicha Sklenovského a Jaroslava Lamače, týkající se incidentu s bandity. Jaroslav Lamač pro svou znalost francouzštiny s bandity vyjednával. I přes tuto nešťastnou událost se závodníci rozhodli, že Tatra s osádkou Kořený Lamač Kahánek bude pokračovat. Ačkoliv jim v následující etapě přestal fungovat šestý rychlostní stupeň a Tatra mohla pokračovat maximálně rychlostí 105 km za hodinu, dojela na skvělém třetím místě. A pocity ostatních? Petr Hamerla si povzdechl, že si bandity odvezli ten nejlepší vůz. Tomáš Tomeček skromně podotkl, že první a třetí místo je sice výborné, ale lepší bylo, když bandity odjížděli. Milan Kořený byl unesen triumfálním dojezdem do cíle. Obě Tatry do Dakaru vyžděli vedle sebe, troubili, svítili a to vše za potlesku diváků lemujících cestu. Příjemnou tečku za besedou Tatrováku udělal rozhovor se Standou Zlochem, odvážným motocyklistou jedoucím na stroji KTM 660. Standa Zloch svůj stroj přivedl do cíle na skvělém 10. místě. Motorkám a soutěžím propadl už před 25 lety a z jeho odpovědi bylo patrné, že ho nic hned tak neodradí. Jeho sympatická žena si sice s úsměvem, ale přesto stěžka povzdechla, když z úst svého muže slyšela, že se chystá i na další ročník soutěže Paříž-Dakar. Všem závodníkům k jejich úspěchu srdečně gratulujeme. Po dva dny ve středu a ve čtvrtek 28. a 29. ledna 1998 vždy dopoledne měli možnost předškoláci všech příborských mateřských škol navštívit základní školu na ulici Jičínské. Nejdříve je přivítala paní ředitelka a potom převzal slovo jeden ze školáků. Ten uvedl program, který si žáci školy společně se svými učiteli připravili pro budoucí prvňáčky. Na scénu vstoupili dětem dobře známí a oblíbení Šmoulové s taťkou Šmoulou. Společně si zahráli na školu, šmoulinky zatancovali tanec na šmoulí skladbu, pak se přednášelo, zpívalo a nescházela malá rozcvička, při níž se snažili úplně všichni. Po této první kulturní části následovala prohlídka školy. Část dětí zamířila se svými učitelkami do tělocvičny, kde se mohly do sytosti vydovádět. Zatímco jedni skákali na trampolínách, druzí způsobně seděli za stoly se sluchátky na uších a poslouchali dětské písničky. Pozornosti předškoláku neunikla ani počítačová učebna, kam je pozvali starší žáci. Každé dítě zasedlo k jednomu stolku a za schovývavé a trpělivé asistence starších kamarádů si zahrálo několik snadných her.
Během návštěvy prvních tří se děti z mateřských škol poslechly, jak prvňáčci umí číst, dostali několik těžších i lepších hádanek a zasedli do lavic místo školáků. V těch nejnižších třídách byli obdarováni drobnými dárky vyrobenými žáky základní školy a pak už mohli spokojeně odejít do svých školek. V únoru předškoláky čeká zápis a v září se stanou školáky. Ve čtvrtek 29. ledna 1998 se na svém prvním zasedání v tomto roce sešli členové městského zastupitelstva v Příboře. Nejdůležitějším bodem jednání se mělo stát projednávání rozpočtu města, k tomu však bylo možné přistoupit až v případě, že bude schválen prodej akcií severomoravských plynáren, které město dosud vlastní. Základní informace podal starosta města Milan Strakoš a v zápěti se rozpoudila diskuse, v níž vystoupil například pan Antonín Mocek a Bedřich Turek. Po krátké přestávce, během níž se měli zastupitelé poradit, jak dál, bylo rozhodnuto, že otázka prodeje akcií se odsune až na únorové jednání. Znamenalo to, že schází určitá částka do příjmové části rozpočtu. Rozpočet by se tak stal nevyrovnaným a protože je nutné najít řešení, co dál, členové zastupitelstva odhlasovali přesunout jeho projednávání o měsíc později. Pouze v části organizační záležitosti v rozpočtu vystoupil Bedřich Turek a poskytl k tvorbě a k výši k navrhovaného rozpočtu základní informace. Jedna částka byla přece jen schválena, a to 500 000 korun jako základní jmění na založení nadace Sigmunda Freuda. Dále byla schválena vyhláška města číslo 1/98 a dodatek vyhlášky 13 roku 1997 pod číslem 2/98. K oběma se vrátíme za malou chvíli o víkendu 7. a 8. února. A nyní slíbené informace týkající se schválených vyhlášek. Na lednovém zasedání členů městského zastupitelstva byla schválena vyhláška číslo 1/98. Čeho se tento dokument týkal? Tato vyhláška se týká zřízení účelového fondu pro možnosti půjček občanům, kteří měli své nemovitosti v loňském roce poškozeny povodněmi, ale týká se to taky i možnosti získání půjček na modernizaci a opravy bytového fondu. Jak je možné, že město dokázalo vytvořit účelový fond? Tak to jsou vlastně dva fondy. Ten první fond, který tvoří 2 miliony, jsme získali díky tomu, bohužel díky tomu, že v Příboře byla povodeň, čili získali jsme 2 miliony korun. Od koho? Je to z Ministerstva pro místní rozvoj. Pokud se týká toho druhého fondu, ten je vyloženě určen na modernizace stávajícího bytového fondu. Zde máme 2 miliony 700 tisíc korun a jsou to peníze, o které jsme žádali asi už před 2 lety, ale prostě vždycky dostává jedno město z okresu a nyní jsme přišli na řadu my jako Příbor. Takže prostředky z tohoto fondu jsou určeny pro poskytování úvěru, nebo zejména určeny pro poskytování úvěru občanům. Kdo všechno může o úvěr požádat? Jsou to vlastně všichni majitelé nemovitostí, nebo obytných teda nemovitostí na území města. Kde je možno získat formuláře žádosti o půjčku? Formuláře žádosti je možno získat na městském úřadě tady v Příboře. Budou zveřejněny i na úřední desce, ale samozřejmě občané musí si pro ně přijít tady. Budou si tyto formuláře předávat buď na odboru územního plánování, anebo na finančním odboru, o tom ještě definitivně není rozhodnuto. Takže pokud vyplní žadatel žádost, co ještě k této žádosti musí přiložit? Tak v případě, že se jedná o finanční prostředky, které budou určeny na opravy nemovitostí poškozené povodněmi, musí předložit čestné prohlášení, že byly škody způsobené povodněmi, musí předložit aspoň jednoduchou projektovou dokumentaci a stavební povolení, popřípadě jiné povolení stavebního úřadu k provádění těchto stavebních prací. V případě, že se bude jednat o větší rozsah prací, měla by tady být aspoň dohoda s dodavatelem těchto stavebních prací. Pokud by občan chtěl úvěr získat ještě letos, dokdy musí žádost a všechny tyto dokumenty odevzdat? Tyto dokumenty je nutno odevzdat do měsíce od vyhlášení tohoto výběrového řízení a vyhlášeno bude v prvním únorovém týdnu. To znamená, že vlastně po dobu únorových dnů je možné přijít na městský úřad, informovat se a pak dát tady žádost. Kdo bude rozhodovat o výši úvěru a o tom, zda bude vůbec úvěr poskytnut?
Pokud se týká rozhodování o tom, kdo a v jaké výši ten úvěr dostane, tak je tady právo zastupitelstva. Zastupitelstvo na svém zasedání lednovém rozhodlo o složení komise, která bude připravovat návrh, s tím, že na březnovém zasedání zastupitelstva bude konkrétně rozhodnuto, kdo a v jaké výši úvěr dostane. A kolika procent je úvěr úrokován? Pokud se týká o úvěry, které mají spojitost s opravou nemovitosti poškozenými povodněmi, tak zde je úvěr 3%. Pokud se jedná o klasické modernizace bytového fondu, tak je 5% úvěr. Jak dlouhá je doba splatnosti půjčky? Doba splatnosti půjčky odvisí od výše té půjčky, protože může občan dostat maximálně 300 tisíc. V případě, že by dostal 300 tisíc, tak je tady 8letá splatnost, ale minimální lhůta je 3 leta. To je v případě, kdyby dostal cca do 50 tisíc korun. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou. Milí diváci, pomalu se budeme loučit a už teď se s vámi těším na shledanou příště. Opět stejně jako minule se musíme omluvit kopřivnickým divákům za zhoršenou kvalitu obrazu, která je způsobena nedokonalým přenosem. Ředitel kabelové televize Kopřivnice nám přislíbil, že udělá vše, aby se příjem zlepšil. Dále vám všem, kteří nás více či méně sledujete, připomínáme, že nám můžete denně zasílat nebo telefonovat své dotazy na starostu města Příbora. Pište je na adresu Irena Nedomová, Palackého 709 Příbor, nebo se s námi můžete spojit telefonicky na číslech 911 281 nebo 911 462. A nakonec pro vás mám připravenou ještě jednu informaci, tentokrát úplně z jiného soudku. 28. ledna slavili obyvatelé Číny a dalších asijských zemí lunární rok. Oslava lunárního roku je ve zmíněných zemích nejvíce a nejbouřlivěji slaveným svátkem a znamená příchod nového roku. Všude vládne bujaré veselí a úderem půlnoci se ozvou rány a večerní obloha se rozzáří všemi barvami. Nejinak tomu bylo 28. ledna v jedné ze sousedních obcí našeho města, kde nechala připravit nádherný ohňostroj pro svou rodinu a své přátele, jeden z těch, který, přestože už řadu let bydlí v naší republice, nezapomíná na tradice své země. Co říci na závěr? Podle čínského kalendáře je rok 1998 rokem tygra, který značí moc, sílu, vitalitu a odvahu a štěstí. Asijské přísloví o tygru praví: tygr není tak ukrutný, aby svá mláďata požíral. Naschledanou příště.